Každý z nás si určitě pamatuje scénu z prvního dílu, kde Harry Potter poprvé navštívil Příčnou ulici. První budova, do které s Hagridem zamířil, byla Gringotova banka, kde navštívili trezor číslo 687. V něm se skrývalo bohatství, o kterém neměl do té chvíle Harry ani tušení. Někteří Potterheadi se snažili množství zlata v trezoru podle záběrů spočítat a Gringotovi měli pro Pottery schovávat minimálně 50 000 galeonů. Když budeme počítat s tímto minimem, tak by měl Harry v trezoru minimálně 15 milionů korun. Když však vezmeme v úvahu mnohem reálnější hodnotu galeonu a budeme předpokládat, že by měl Harry v trezoru minimálně 60 000 zlatých mincí, jeho jmění by dnes dosahovalo neskutečných 90 milionů korun. Jak se ale tolik peněz k Harrymu dostalo? Od Hagrida víme, že Harry tyto peníze zdědil od svých rodičů. Kde je ale James s Lily získali? Oba zemřeli ve věku 21 let, takže měli na vydělání tohoto jmění pouhé 2 roky po dostudování školy a to ještě probíhala kouzelnická válka. Bohatství proto museli od někoho zdědit i oni. Liliiny rodiče byli mudlové, takže jmění pravděpodobně pocházelo od rodičů Jamese Pottera, kteří byli kouzelníci. Abychom tedy zjistili, odkud hora galeonů v Harryho trezoru pochází, musíme se podívat do minulosti rodiny Potterů. Za prvního Pottera je považován kouzelník ze 12. století, Linfred Stinchcomb. Lidé mu občas říkali Potterer, což v překladu znamená hrnčíř. Tato přezdívka se ale časem zkomolila a začala se používat jako příjmení Potter. Tento muž byl mezi svými sousedy známý díky tomu, že když za ním někdo přišel s nějakou nemocí, tak mu Linfred rád pomohl. Určitě by pomohl i vám, pokud byste klikli na tlačítko odebírat a dali tomuhle videu like. Mudlové ale neměli tušení, že se jedná o kouzelníka, a to velice talentovaného. Jednalo se totiž o tvůrce mnoha lektvarů, které známe i dnes. Patří mezi ně například Života budič nebo Kostirost, který dostal i Harry ve druhém díle po neodborném zákroku Zlatoslava Lockharta. Hlavní je, že už to vůbec nebolí a kosti zjevně nejsou zlomené. Když Linford Stinchcomb zemřel, tak zanechal svým 7 dětem nemalé množství zlata. Tyto peníze za mnohé lektvary se tak staly základem bohatství rodiny Potterů. Část zdědil i nejstarší syn Hardwin, který si vzal překrásnou čarodějku Iolanthe Peverellovou. Jedná se samozřejmě o vnučku Ignotuse Peverella, původního majitele neviditelného pláště. Ten se pak tedy přesouval dál vždy do rukou nejstaršího potomka. V historii rodiny Potterů se nacházela spousta vlivných lidí, ale my budeme pokračovat ve sledování jejich bohatství. Dalším člověkem, o kterém si něco povíme, je Fleamon Potter. Ten se narodil Henrymu Potterovi a jméno dostal podle příjmení své babičky, která nechtěla, aby toto příjmení vymřelo. I když si z něj kvůli tomuto příjmení dělala spousta dětí ve škole srandu, tak právě tento kouzelník zčtyřnásobil jmění, které zdědil. To se mu povedlo díky lektvaru jménem Rychlopomáda. Jeho popisek byl, že pouhé 2 kapky skrotí i ten nejneposlušnější účes. Určitě si všichni vybavujete minimálně 1 použití tohoto lektvaru, a to z vánočního plesu. Když odešel Fleamon do důchodu, tak prodal společnost za spoustu galeonů, ale ty nemohly vykompenzovat jeho bezdětnost. Se svou manželkou Eufemií už i vzdal snahu o dítě, ale nakonec se jim přece jen narodil syn, kterému dali jméno James. Ten si poté, co prošel školou čar a kouzel v Bradavicích, vzal Lily Evansovou. Těsně po svatbě však zemřeli jeho rodiče, Fleamon a Eufemie Potterovi, kteří už nezažili svého vnuka, známého Harryho Pottera. Jejich jmění tak zdědil James, ale ten ho moc dlouho neměl. Teprve v jeho 21 letech byl totiž i se svou ženou zabit Lordem Voldemortem. Přežil však malý Harry, který zdědil všechny peníze. Poprvé o nich však zjistil až v den svých 11. narozenin. Harry peníze stejně jako jeho předci moc nerozhazoval, když nepočítáme například vykoupení vozíku se sladkostmi. Dáte si něco, hoši? Dáme si všechno. Těchto pár malých útrat ale rodinné bohatství Potterových nijak neovlivnilo. Harry později pomohl 1000 galeony, které vyhrál v turnaji 3 kouzelníků Fredovi a Georgeovi, aby si otevřeli vlastní obchod. Sirius také odkázal všechno své jmění Harrymu, takže se k 10 000 přidalo další obří množství galeonů. Počátek tohoto všeho bohatství je však u Linforda Stinchcomba a od něj se přes generace kouzelníků, kteří s ním zodpovědně zacházeli, dostalo až k Harrymu. Kdyby však peníze zdědil jeden nezodpovědný kouzelník, mohl by Harry skončit jako Gauntovi, kterým zbyl nakonec jen prsten s kamenem vzkříšení a stará chatrč. To se ale nestalo, a tak jsme si mohli užít moment, kdy Harry poprvé po 11 letech trápení u Dursleyových zjistil, jak je doopravdy bohatý.
Pokud byste chtěli samostatné video o historii rodiny Potterových nebo o nejbohatších kouzelnících, určitě si o něj nezapomeňte napsat do komentáře. Přece jsi nemyslel, že ti táta s mámou nic nenechali.